Ahoj, zdraví vás King od 12. dílu ze série Sunclan. My dneska opět jsme s Dexlanem, ale máme pro vás jedno obrovské překvapení. To uvidíte hnedka na úvod, hnedka na začátku hry, takže teďka vám nic říkat nebudu, protože to bude naprosto jasný, než to uvidíte a pojďte se teda podívat, jak probíhal další hrací den. Tak přátelé, máme tady 15. den, Dexlanovi se podařilo vlastně na server nahrát mojí zálohu. Proti tomu, co jste viděli minule, naposled, tak já jsem přestěhoval jenom ten grill a ten sud s tím jídlem, pardon, jsem přestěhoval sem, tady jsem dal grill a tady jsem udělal kontejner na potraviny, v tom je jídlo. My teďka se jdeme potápět, když se koukneme na mapu, tak my teďka pojedeme na neznámý ruiny nebo na továrnu, ne, okrsek je hluboko, ale vyrazíme na to sídlo, co ty na to, tam jsem ještě nebyl. To bude novinka, Dexlane, slyšíme se? Tak my slyšíme se, ale já nemám ještě mapu, víš, otevřenou, takže jako, jak jsem tady začal vlastně u tebe. Jo, ty to nemáš jako já, jo? Já to nevidím, ne, já jo, to nevidím, já vidím to pouze vesnici a ostrov Trosečník. Jo, počkej, já tady ještě sklidím citrony. Jahody a bramboru. To zasadíme, jedna brambora, druhá brambora a ještě tam dám jahůdky jedny. Máme semínka do prčic, jo, semena jsem ještě nechal venku. Aha, pardon, tak ještě tam, já tam zasadím, než půjdeme, on to tady docela rychle roste. Citrony uklidíme a jahody taky. Z citronu a jahod se myslím dá něco vyrobit. Tak, máme já to osázené. Já nezapomeň, že nemám ploutve, jo, takže. A to nemůžeme vyrobit, nemáme na to věci. Máš tam kůži zmedlina, nebo co tam potřebujeme na to? Já nevím, počkej, já se musím podívat, já už si to nepamatuju, že jo. Kde jsou ploutve? Tady, tady. Kůže zmedlina nemáme, tak jdeme na medlina, tak pojď, a co tam je potřeba ještě? A dvě lana. Vem si tam dvě lana, prosím tě, v tom, v sudu, ty tam jsou. A jakmile ho urovíme, tak... Počkej, já to tím dřevěným kopím nebudu muset... Jo, já to ulovím, to je jasný. Tak bude to na tobě. Tak se poposuň, když mi sem někdo se leze. Jo, on se nechává panáček odstrčit, jo. Ale proč jsem si zapl to? Kde jsme viděli ty... mečouny? Já to zkusím vzít tady. Oni byli u té vesnice někde tam. A taky, jak je ta továrna, nebo jak to tam, nevím, já teďka nemám mapu, jo, takže... Jasný. Tak to projedeme, aby se ti to otevřelo. Teď by si měl... Ruiny se mi otevřely teďka. Jasně, já tady se dívám, jestli tu nejsou, jestli tady nejsou mečouni. Koukám, tady nejsou. Oni budou nad hloubkou, oni nebudou. Ale tam něco vidím, tam je žralok, tuším, že tam. Jo, to je žralok. Ale já na něj půjdu, vydržíš tady chvilku? My totiž na žraloka, my ze žraloka potřebujeme na něco kůži, já už nevím na co. A tady jsou i mečouni, člověče. A ti jsou vlevo, jo, vidím je. Tak počkej, tak já jdu na toho žraloka, doufám, že tentokrát to dopadne lépe, kde tě mám. Tam jsou mečouni, kde je ten žralok? Jau! Pod náma. Ty jo, on na mě zautočil už jednou, hajzá. Pod náma byl. Ty jo, ještě jednou se nechám, já krvácím, to je dneska nějaký odolnej, osmička, sedmička, ještě jsem se dobil, no konečně mám ho, sice to bylo s odřenýma ušima, ale dobrý. Já můžu do vody. Tak, já ti ještě ulovím ty mečouny, ty už by měly být jednodušší a můžeš zatím lutit. Já beru hřebenatky. Co je? Mám nějaký tupý to kopí nebo co? Já už jenom jednou dostal. Druhý, jo. Já ti hnedka dám ty kůže, ještě jednou potřebuju kousnout.
kousky. Jsou bedny. Tak, prosím tě, dám ti do lodě ty kůže, ať si můžeš udělat ty ploutve, jo? Oho, máme něco do obchodu. No vidíš. Máš to tam, jo? Super. Tak, já to tady... Tady jsem já už byl, takže tady to nebude nějak... Já jsem nebyl tady... Tu jsem právě našel zaplachtovanou bednu. Tam jsou dobrý věci většinou, no. Protože já jsem tady neprozkoumal jenom tu část, jak byl ten žralok, který tady mě minule málem zabil, no teďka to taky od toho nebylo moc daleko, ale... Tato je dobrá ta mačeta, toho sekneš, myslím, jednou po čumáku je po něm. Ten meč jsem ještě neměl. No tady toho asi, počkej, kolik je tady procent? Kolik vidíš vyzbíraných procent? Hej, moment, vidíš? Už. 74. Kolik vidím vyzbíraných procent? Hmm. 74. No tak to vidíš stejný jako já, tak je to dobrý. Ale tamhle je železo, šrot. Mě by jenom zajímalo, já vím, že to je vedle, tady jsem si ještě, jo, tohle to nejde. Tamhle. Mě zajímalo vždycky, kde to je, tyjo. Ale tak ty ruiny asi nemá cenu, to už jsme se tady strašně zdržovali, nemá cenu, když nevíme, kde to je. Popojdeme dál, co ty na to? Takže už je zase 11 hodin, ježišmarja, já si vždycky zapomenu, teď jsem se zase nedadechnul, já jsem takový bůh. Dobře, už jsem na šlapadle. Já už tam plavu. Jinak jsem tady našel krytý stojan, víno, drahé víno, obraz, váhy a amforu, keramickou láhev. Hele, na apartmánech je 9% nalezených, takže já jdu na apartmány, jo? Mhm, jo. Počkej, já se musím, jaký to je směr, ty mě nemůžeš... Neznámý ruiny, ty jsi ještě, tam je 75%, já kolem toho jenom propluju, aby se ti objevily na mapě. Neznámé ruiny mám. Neznámé tam, ruiny mám. Tam jsme byli teď. Aha. Počkej. Jo, to je vlastně, to tady je posunutý, jo, já jsem blbej. Kam já jedu? Úplně blbě. Támhle musím. Úplně mimo mísu. Tady je obchodník, ne? No, jasně. Tak, jeď. Ježišmarja, to je pomalý. 56 km. Já jsem byl zvyklý. Při testu jsem měl ten, jak se to jmenuje, to vodní skútr. Ten jezdil 160 nebo kolik. To byl jiný frčák, ty. Tak, obchodní základna. Nemyslím podvodní, myslím ten, víš co, klasický, ten, co jede na vodě. Jo, aha. Ale tamhle je ten vor, tam nechci. Tak já taky ne. Ježišmarja, já furt jedu blbě, tadyhle na to. Jsem úplně z toho teďka nějaký. Jak bych to řekl. Tady se nám něco po levé straně objeví. Jo, právě, tady mělo něco být, není co. Teďka na 12. hodině. Tady to není vyzbíraný, tady je na střechách materiál. Apartmány. Takže jdeme loviti, jo? 9% vyzbíráno. No právě, že tady bude nějaký materiál na vyzbírání. A jsem toho moc neprošel. Ale tady je nějaký blueprint. Pro ten hnedka zaplavu. Co je to zač? Au. Blueprint. Naučený plánek. Návnada na ryby. Jenom k té návnadě chci říct něco, v testu jsem to zkoušel, do malé návnady jsem nechytil nic, ta mě nefungovala, ale pak jsem si mohl vyzkoumat velkou návnadu a do té už mě ryby chytaly se. Nevím, ono už je to delší dobu, jestli to spravili, nespravili. No.
musím vzít nějakou logiku, to vzít od rohu. Tam jsem někde ještě nechal tu koženou sedačku, tam byla, jestli si pamatuju dobře. Nebo co to jsem tady viděl, nevím. Pěkně, zase do obchodu. Jsem rád, že se nám podařilo, nebo že Dexanovi se podařilo nahrát ten soubor, protože to nám usnadnilo hodně času. Asi možná měli vzít ty tabletky na potápění. Tady je to přece jenom větší hloubka. Tady jo, pozor, tohle potřebuju, doufám, že tam bude nějaký jídlo, potřeboval bych se najíst. Zase mi to nedalo nic, já mám na to takovou smůlu. Tady? Jo, haha. Tak to bylo teďka dobrý. Teď jsem si to doslova vymodlil. Já do těch větších hloubek radši nejdu. Já se tam klidně potopím. Tak, to jsme se doplnili. A to chce vždycky jenom se potopit na dno, něco vybrat a jít okamžitě nahoru. No, no tady to nepadá. Než ono toho času je dost. Tady je pračka, se vynosím. Takže hadry nevypraný. Au, teď jsem se bouchl o balkon. Tady není nic. Tak ještě se kouknu tady do druhého patra, jestli jsem tady něco nezapomněl, dobrý, a teďka půjdeme tady na auto a v barák vedle, tady jsou dvě auta. Od bajsky tady. Tak, kolik toho máme? Místa dost. Už je 16 hodin, už se začínají dlouhý stíny. Aspoň něco, že vybereme. Tady nevím, tady do toho asi nepůjde vlíst. Vždycky nesnáším, tam to se lehce přehlídne všechno. Ale skla nějaký, to taky je super. Ale tady jsem už blbec byl, tady chci jít. Hele, našel jsem trezor. Mám trezůrek, haha. Bublinky, jsem říkal, že to jsem ti říkal, že to prozrazuje. Tyjo, dostal jsem něco, ale nic moc, nějaký doutník obchodníkovi, nějaký blueprint, ale musím nahoru, než se utopím. A šup. Tak co nám to dalo? Jedno lůžko plánek a plánek vylepšený grill. No vidíš to. Tady bych tušil, teď jsem přestěhovával blbec, no to je jedno. Našel jsem ledničku. Hezky, puding mám. No, já mám puding. Kolu. V ledničce. Tady ještě něco, tady v tom patře už ne.
já musím taky nahoru, já už jsem plný, ještě tady, kdybych něco našel, tak už to nevezmu. Já jsem taky skoro plný, pane. Jo. Ale ono je 17.41, já připlavu k tobě a zbytek příště. Dobré, já doplavu tady k základně. A ty doplaveš základně, tak já jdu na ten. No, jsme tady kousek. Ale já tě můžu naložit, kdybych tě viděl. No, jsem tady. Yeah. Takže na prodej věci dáváš do skříně? Ne, na prodej věci dávám do stolu, do skříně dávám léky, zbraně, takové věci, které chci si uložit, jako nějaké náhradní oblečení, nebo prostě tam dávám. Do té bedny dávám atypické součástky, do té montážní, nebo do toho se koukni. Mm-hmm. Tam dávám hlavně a ozubený kola a takový. Mám plánek na tapetu. No, tak to otevři, to je jedno. Tak pane, jestli máš železo, tak si udělej to kovový, ale můžu udělat svářečku, ale nemám elektronické součástky. To jsem, vlastně to můžeš ty taky, takže to se můžeš podívat. Udělej si to kopí, aby si měl. Mám, už mám kopí. A můžeš si udělat kuš? Kuše, můžu, no, tak ale si... Musím si zebrat ještě, protože já to potřebuju 30 šrotů. Já ti můžu dát tady do sudu, já ho mám raky toho šrotu, no, tady je máš. Počkej, součástky nějaký. Prosím tě, chce to 30 šrotů, 4 součástky a jedno lano, jo? A jo. Takže lano se můžu vyrobit. Tak. Pudink, krásný. A pak potřebuji přestěhovat tohle. Ale mě to nešlo rozebrat. Dřevěný box, do prčic. Čekaj, já tady udělám 1, 2, 3. A to ještě asi nebude ve záhonu vyrostlý, to jsem to na chvíli před chvíli sklízel. Jasný. Si to dám sem. Já si dám asi semena sem, abych nemusel běhat ven. Dám mezi jídlo tady. Ty jsi nebral ty věci, co jsem dal do šlapadla, viď? Ne, ne. Tak já tam zaběhnu. Jenom, já jsem si bral jenom z toho Merlina ty kůže na ty... Jo, jo, dobrý, já jenom... Ale... A my tady máme, zase jsem zmáčkl místo tabarátoru, já se už na to vykašlu. Tak, a já co jsem chtěl, já jsem si chtěl... něco vyrobit, jo, sekeru. Obyčejná sekera. Na to potřebuji, dřevo mám, potřebuji 5 šrotů a 1 lano. Ale žraločí kůži dám tady do toho sudu, jak je všechno možný, aby jsme to zbytečně nehledali. Máš v pořádku asi, jo, hadry, já se musím opravit. Jo, dobrý, opraveno. Syrové věci tady mám, ty hřebenátky taky dám do toho, jo, do toho. Jo, to se pak, já teďka tady jsem u grilu, tak peču. Ale já tady chci čekám, až si uděláš ty věci, protože tady chci něco postavit, aby jsme tady měli světlo. Potřebuješ ještě nějaký materiál? Už mám sekeru, mám s kovovým hrotem, mám oštěp, uši a ještě si musím udělat štípky nějaké. A šipky do kuše potřebuju šrot, že? A
Ano. Tady to už máme. A co bavím? Takže mám 20 šipek. Ale zase jsme bez šrotu. To nevadí, pojedeme teďka na to. Ale to nechci. Vůbec žádný šrot nemáme, ani jeden, jo? Ne, jsou tam ještě, je tam. Jo, tak to si vezmu jeden, já teď potřebuji udělat něco, čekej, vezmu. Ještě tam pár je. Jo, výborně. A potřebuju, jsou tam nějaký hadry, potřebuju, nebo lano, potřebuju udělat lano jedno. Hadry tam jsou, hadry je tam dost, musíš si vyrobit lano. Jo. Dobrý, mám. Tak. Jinak to, když budeš chtít něco postavit, tak klidně udělej taky, jo. To jako já teďka tady chci udělat jenom, jo, ještě to lano si musím vyrobit. Jo, a já jsem si chtěl vyrobit tu pochodeň. Jedno dřevo, jednu látku. Když to jsem taky si mohl udělat, teď jsem zpracoval, to nevadí, to se použije, co to dělám, já tohle chci. Tak kde to tady máme? Aby to bylo v nějaký štábní úrovni. Tohle máme na druhém na prostředku. Já to uděláme tady. Jedno světlo. A tím stačí, ne, ty světla? Jo, jo. A já jsem chtěl si taky udělat pochodeň, akorát mi dohořel. Tam je jedno dřevo, jeden ten, víš, dřevo, mám jednu látku. A i ten materiál, ten hoří, co, pane? To jo, tak. A je celý den to, celý den. Celý den lutíš a potom za 10 minut nemáš nic. Ani neuběhne noc a ještě potřebuju dřevo sem. Se napil. Tam je potom potřeba hlídat stav toho, jestli tam je potřeba v kýblu donést vodu, anebo... Kýbel je ve skříni, jsem viděl. Jo, ale co blbnu. Jinak jídla máme si myslím dostatek, to není vůbec problém s jídlem. Já sem ještě přinesu semena citronu, já dám semena, prosím tě, sem k jídlu, jo, protože tady mám ty květináče. Tak sem všechny vezmu a nechám venku houby, zatím nevařím, nedělám, žížaly a šišky. Květináče na keře chci dělat potom tady nahoře na střeše. Tady sbírám dřevo na ostrově zatím. Jo, to je dobrý. Dřeva není nikdy dost. A za chvíli máme 9. Půjdeme teda na ten ostrov zabojovat si, nebo to necháme? Ne, necháme to na další díl. Necháme to na jindy. No na jindy, na další díl, protože teďka bude za chvilku končit díl. Takže prosím tě, ty když se koukneš na mapu, továrnu na stroje nevidíš, že to nevíš, kde je. Vesnici máš, ne. Nemáš? Já mám vesnici, ostrov trosečníků, neznámé roviny, apartmány a ostrov rádio. OK, výborně. Obchodní základnu teda nemáš, tak nepojedeme k obchodníkovi teďka ráno. Jo, můžeme zebrat ty věci a prodat. Že bychom vyšmelili ty věci. Tak fajn, takže až budeš připravený, kolik já musím udělat. Ještě dělám jedno maso, jo, jakmile bude hotový, tak... No jo. Můžeme vyrazit. Ještě obehnu tady z druhé strany. Tak to bychom měli. Dřevo tam je. Dobrý. No, to nám toho moc nezbylo, tyjo. Na co já jsem se díval, že je potřeba ta žraločí kůže, nevíš náhodou? Tady je Merlin, to nic, nebo Mečoun. Já jsem mám pocit, že jsem jí někde viděl. Počkej, jo. Ta
Tady určitě ne. Tady jsem se díval teďka. To dřevo se tady obnovuje dost rychle, se dívám. No, ale když to pokácíš, tak docela dost dlouho trváš, než to vyroste. Ne, já nemyslím o kácení, já to no nekácím, já to sbírám, víš? To padaný, myslím, no, myslíš? No, jako, no, to padaný, no. Takže to dám do bedny, do studu, tak. Navnady dáváš kam? Tam venku do té bedinky dřevěný, jestli myslíš žížaly, nebo co to jo, je. Žížaly, no. A co já jsem viděl tady? Žraločí kůži, tak jsem blbej. Ale my si můžeme vyrobit batohy. Jo, žraločí kůže, jasně. Tak potřebujeme ještě kůže z mečounu a žraločí a budeme si moct udělat batohy větší. Já jsem věděl, že jsem to na něco chtěl. Jsem si nemohl vzpomenout. Tak jdeme k tomu obchodníkovi, pane. Já pozbírám ty věci. A já tam tentokrát není co krát, takže... Tak můžem? Počkej, ještě tu dám houby do toho, do bedny. Ať se mi to nikdo nezahodí. Dobře, můžem. Tak pojď. Když to se zaparkoval tady. Já to dávám sem, já jsem minule jenom... Hele, jak řídit? Já nechci řídit, no. Šlapej dozadu, po otočce o 180 stupňů, ne 360, ani ne, a můžeme. No a jedeme. Je to nádhera. A od obchodníka bychom rovnou mohli vyrazit na... Takže obchodníka bečky vodemčenýho, apartmány máš, vesnici máš, neznámé ruiny máš, ostrovní rádio máš, ostrov trosečníku máš. Já jsem nebyl, nemám udělaný sídlo, okrsek je hluboký, továrna, takže pojedeme na sídlo potom. To je docela pěkný dál, kup to budu pak šlapat já. Už nemáš asi to forsáž, vi? Ne, mám dávat? Tak nemusíš, no, já občas jezdím se shiftem. Já jdu poprvé jako spolucestující, takže já ani nevím, že... Obchodní základna, takže se ti otevřel. Chci s ní kšeftovat? Ne, ty máš to u sebe, ty ne. No to je jedno. Někdo je obsazený, já tam nechci. Proč to nemůžu jít? Já nemůžu jít? Ty jo. Jsem se nějak kousl, jo, už je to dobrý. A už teďka asi nic toho moc... No, nazdar, holka, doufám, že dneska bude štědrá, jako, a neštvi. Máme letající koberec, máme tady pro tebe nějaký cipoviny. Tak, hele, vezmeme tabletky na potápění, nebo chceš stříbr nějaký na ten... Asi vezmeme tabletky, ne? Aby jsme mohli jít do okruzku 43, protože tam je... Kolik mi jich dáš, holka? Čtvery, patery, hele, dám jich 6, všechny, co má. A co já tady vezmu? Mám vzít konzervy? Asi ne, penicilin nepotřebujeme. To nepotřebujeme. Já vezmu asi dřevo, co ty na to, nebo co myslíš, že mám vzít? Asi to dřevo. Asi to dřevo, protože toho není nikdy dost. Dobrý. A pozor. Ty jo, ona mi dá 113 dřeva, jo, tak to se mi, počkej, to se mi přines nějaký moc skvělý. Jo, on mobil stojí 1000. Víno 200. Aha. Časopis taky 200. Doutník, nebo co to je, doutník 400. Tak to jo, tak počkej. Ale já vezmu asi nějaký stříbrný, který se nám dá. A to nestačí, 2 stříbrný nám dá a těch 13 dřeva nám dáš. Tohle já vyhodím, jestli nám dá. Strať se, aha. A ne, to nestačí.
potřebuju víc. Dobře, můžeme se dohodnout. OK, dohoda. Hele, hodím ti troje tabletky do lodi. Jo. Já mám taky troje. Takže. Raz, dva, tři a dám tam stříbrný a dřevo, co mi dal. A tabletky si dám. Tam to asi nebudu potřebovat, to vyhodím taky a dám si tabletky sem. Normálně potom, ono se, až... Ono se to dá ukládat, i když sedíš, takže... Jo, jasný, jo. Takže prosím tě, jedeme že teďka... Že to chcela zebrat ty tři tabletky? No to si vem. A jeden ten bylinnou medicinu si vezmu. No, to jsou moje, já jsem je dal všechny, co mám, ale to nevadí, vem si jednu. Já nemám jednu. Ani jednu, víš? No, tak si vem. Náhodou. Tak. Jedno jsem si dal. Takže pane, já moc krát děkuju v tomto díle za to, že se ti podařilo nahrát tuhle věc. Já se musím teďka zorientovat, já jdu úplně blbě. Otočím to, doufám, že tím správným směrem. Se furt tady nemůžu nějak zorientovat, furt mám nějaký problém. Já vidím otazník vpravo, poprave, jo, tam je ten, to je ten vor, to nic. Já se natočím. Teď jsem správně. Tak. No a pokračování příště. Tady nám končí 12. díl. Prakticky nemá cenu říkat, co bude ve 13, protože to bylo opět jasně řečeno, je to dáno, takže to nemá cenu okecávat. Takže pro dnešek je to úplně všechno. Já vám všem moc děkuju za sledování, za sebe i za Dexlana a mějte se krásně. King se s váma loučí. Čau, čau.